Dobrý den, milí diváci, vítá vás Mike ze CGS u dalšího gameplay videa ze hry Fractured Space, kterou si můžete zdarma stáhnout a hrát na Steamu, máte to v popisku videa. Dnešními mými spoluhráči jsou Radek. Hazar. Petr. Tam někde? A Tauri. Zdravím. Zdravím. Tak, Petr se někdy sem tam nemůže ozvat, protože kolem sebe má ruch, takže bude komunikovat tak nějak, jak bude moct. A možná se k nám ještě v pozdějších hrách připojí Mr. Homn. Tak, teďka se nám pustila hra. Já doufám, že nám to nesplitne týmy kvůli nějakému nevyváženému MMR a že budeme teda spolu. A doufám, že se ta hra třeba zapne, protože už to nějak dlouho loadí. Já na to právě teďka taky koukám. V každém případě, teďka konečně hru nahráváme po tom velkém patchi, který tu udělal několik změn. A koukám, že v týmu jsme spolu, výborně. Takže to k nám přihodilo jednoho člověka. Tak, já si vezmu jako obvykle superliftera, protože dělám týmového supporta, to je moje role, kterou se chci pořádně naučit, takže proto nehraju jiné lodě. V komentářích nám teďka psal nějaký člověk několikrát, ať hraju za Ghosta, tak jsem mu odepisoval, že já za Ghosta rozhodně hrát nebudu, maximálně Radek, kdyby chtěl, když už si ho koupil. Ale Radek teďka hraje Centuriona, svého oblíbeného, takže prostě hrajeme v tomhletom složení. No, máme kolem toho postavený tým. Ano. Tak mě napadá, máme detekci na stat lodě? To je potřebujeme. A nemáme ani flaky, koukám, takže to potřebujeme. No nic, no tak co se dá dělat? Nemáme detekci. A mám si pionýra? Není třeba asi. Čtyři. Já bych to možná nechal. Tak jo. Nevím, proč tak. Mi to najednou dalo posádku pro letadlovou loď, no. No, ono se to něčeho musí navolit sám. Co jsem ještě chtěl teda říct? No. A co jsem chtěl ještě říct, je, že teda teďka hrajeme po tom velkém patchi, už ani nevím, kolikátej to byl, jaká to byla fáze, nebo jak to bylo pomenovaný, to možná si někdo můžete doplnit. Jo, fáze 3. Takže teďka už tady konečně je video, kde jsou ty mapy trošku víc sražené, jsou menší. Ta hra je trošku akčnější, lodě se myslím trošku rychleji i pohybujou a manévrujou a hlavně jsou tam i třeba ty těžební lodě, které tam lítají, dají se sestřelovat a tak dále. Jo, takže vlastně prostě po tom velkém patchi teďka konečně hrajem a hra je trošku akčnější, rychlejší, uvidíme, jak nám to půjde. A bolestivější. No, my jsme si teďka zahrali jednu hru proti botům na rozehrání. Takže snad teďka proti nám hra vybrala nějaký protihráče. Nedostali jste lehké protivníky, čí patří k elitě. A fakt. Výborně. Tak já zase půjdu na alfu. Tak mě tady, to... Jo, zase mám bug, že mi nefunguje skok. No, tak mě prosím. Taky ne. Jo, tak to známe. Jo, ale klávesu mám, dobrý, tak jako to je dobrý, tak jako, některý bugy zůstávají, některé se opravujou, klávesnice pořád vyřešena není, takže vždycky člověk zapne hru a má českou klávesnici, tak musí přepnout na anglickou, aby mu šly ability, na číslech 1 až 6. Tak jak se splitnem? No, já jdu rozhodně vlevo. S Radkem. No a ty bys měl asi s náma. Pavel s náma skočil taky. Jo, no tak nic, tak ty běž s Petrem doprava tím pádem. Co tam má Petr? Aegis. No, tak to by mohlo jít. To by mohlo. Mám točí. A executiona. Tu máme Colossus. A ještě lidi tam pro boha. Potřeboval bych podporu. Já tady s tebou jsem, ale... No my tu vidíme zatím jenom jednoho. Mám tady čtyři. Krátko, musíme ustoupit. Ale oni se možná jako přeskáčou, protože to možná jako podělali, ten start, nebo nevím, co to je záměr. No ale poslali jsem tanka, takže to vypadá možná jako záměr. To zničíme. To Leviathana jsem hitnul a jako pán si z toho nic nedělá. A Radku, stáhni se k ním, já tady aspoň rychle něco zaberu my a... My se musíme stáhnout. Jo, musíte devtít teďka, nechci se hlavně zabíjet zbytečně. Ale ten Owl jde taky zpátky. Jo, dobrý. Já se ještě tak rychle stáhnu a jsem rychlej, že jo? Pánové, potřebuji vás tady jako čtyři liney, nemám šanci. Obtapuje ten poslední.
Kurňa. Super liftery padní. To je naprt, on má ten paprsek tak široký, že já se mu prostě neschovám. Já chcípnu, ale já aspoň velice rychle. Už nemám. Po čem jdem? Skočili tam dva samozřejmě. Abych neutek ani náhodou. Jejich Leviathan je na našem skupovém hudě. No, takže no, na zabíraj. Protektor, primární protektor. Já skáču k vám, jo? Ale Alfu zabíraj, zbytek musí na Alfu. No, tak to pozdě. Skáču zpátky a na Alfu. Další na domácí. Podle mě se tak připraví akorát na Gamu. Odskákali odsaď oba pryč. Jo, šli na Gamu. Všichni Gamu, rychle. Víš to na tu Gamu, ne, Balfu? Ne, ne, klídek zatím. Po tak ve 30 vteřin. Takže tam už ale dva go. Už se jako pozicujou, že jo? Já tam skáču. Teďka je to jak trochu rychlejší, nejsou to potřeba takový přes časy. Číska, Leviathan kače zprava, pozor. Poučí Megablast. Sejměte protektor, bude poškozený. Leviathan jde zatím po mně. On se odpalil. Exekutora mám. Protektor. Super. Kolosus. Kolosus. Mám přizal. Já vás nemůžu podporovat, protože Leviathan jde čistě po mně. Já se pořád musím ustupovat od něj. Ustupuj. Dole je protektor ještě. Dorazit čí a jsme za hůrou. No, mám 9 vteřin, než budu mít nabitou průraznou. Majku, máš na zádech fightripu. Já vím, já nemám energii, abych ji se střelil, já jako nemůžu healovat, aby zapínat anti. Misál. Pohem, Leviathane. Skáču Alfu. Já taky. Perfektně zvládnu to, pánové. To prošlo. Ten Leviathan, kdyby šel po vás a ne furt po mně, tak to dopadlo úplně jinak, ale... Oni nečekali, já jsem dva vyhodil z toho pointu, ve chvíli, kdy se zapnu. Dobrá práce. Téměř ukázkově. Na Alfie skočil kolos. Tak, ten náš kolega, který se nám dopojil automaticky, tak mi poděkoval za heal, co jsem mu tam zachránil, tyjo. Takže dobré. Zase protektor Primary, jo, toho musíme si mít. Jinak všimli jste si, já jsem tam hodil nějakou megablast, která jim strašně škodí. To je jedna z nejničivějších abilit ve hře. Jo, takže pánové, Rasku, já tě teďka chvilku tam nechám, jo. To mě nějaký hodě zasáhlo, dorazit. Já nemám autority. Jako zasáhnu si, ale nebyl na můj dohled, no. Jo, ale třeba ten protektor pak udělal chybu následkem toho a už jsem ho dostal. Ten má štěstí. Ten kolosus je tady pode mnou. Já vím, pověsí rakety. Tatku, hituješ ho? Ne. Dělej něco, prosím. Protože my ho tady jinak někdy nesundáme s takovou. Já nemám jak mu sundat nic. No, aspoň damage na ně zvyšuješ.
No, je tu ten pitomý Leviatán. Já se z toho bodu nehnul, aby ho nezabral. No jo. Je to pode mnou persekutor. Mě akorát tak vyštípá Zoro, než má nabito. Ten Kolosus jde? Já si rovnou tady nepočekám na upgrade. Já se musím stáhnout z bety. Musím se stáhnout z bety. No a dokud je tady ten Leviatán, tak to neprotáhnem. Radku, posílám ti heal a zaleď si pro bot. Leviatana bychom protáhli, ale problém je ten heal. Ten heal musí zemřít. Uf, tohle bylo o chlupce, když jsem jednu loď. Ale ten udělal... Pozor, skáčou z bety. Minimálně jeden skočil prý z bety. Kolosus je tady, na Alfě. Přeskočí další za chvíli. Tak jo. Snad mi vyjde heal. Já už je tady, Leviatán. No, to je on. Tak já jsem zpátky na bytě. Už mám level 6 a bude točím to zpátky. Ups. Ten Raider je tam pěkně zdržel, ale chcípne teď. No to Kolosus se pěkně trefuje z boku. Jinak krátku pozor, je tu persekutor vlevo, jo, chce zabrat tu zónu tam. Já vím. No zdrhnu. Ale já tam po tobě jde. Já vidím. Pánové, nezapomeňte, 1,5 minuty do Gamy, 1,5 minuty. Já vím, no, ale my nás tu můžou ve třech. Musíme zrušit, nebo... To je někdo víc. Něco. Persekutoru se vynořil. Na 4000 životů na štítu. Exekutor se vynořil u nás. Majku, už tě nebudu štítovat teď. Já zdrhám. Mě začali fokusovat. A tebe už taky koukám. Tomu persekutorovi jsem nadal, jak jen to šlo. Ale ten Leviatán mě fakt chce. 60 sekund do Gamy. Nebudem fightit, stáhneme se. Stáhneme to. Všichni pryč, napište to tomu Oulovi někdo. Ale on zničí ten Leviatán. Jo, ten ví, co chce. Jsme 4v5. Ale no tak, proč jsem se k němu přisnapnul? Máme tu Kolosus, ještě nemůžeme pryč. Já vím, on se zničí. Tak to jsem stihnul akorát. Majku, pryč, staň. No já se snažím, aby byl motory. Já jsem se to postrazil výborně. Dobrý, Radku, jestli jsem se s tebou nestrazil, tak bych to asi přežil. Ty jsi mi vletěl přímo do mý cesty, že jo? Tam na Gamě. Už tam portíme. To jsi taky mohl dřív, potom by do tebe nedapál. Pánové, dělejte. Jsou tady tři. Tohle byl dobrý fail teda. Prej zdrhej a já koukám, proč neletím a já bouhám do Radka. Persekutor těžce poškozený, protektor taky, jsou jo, to primary, jo, barva. Tam dělá problémy. On střílí po mně, ale nějak se nemůže trefit. Už tam budu. Protektor nás oblítá zleva, zlevá část Gamina, zvenku. V dosahu je právě nikdo, super. A za chvilku mě sundaj. Já jsem dole. Exekutor je tady na severní straně. Měl zvyply motory, kurva. Buďte hlavně uvnitř toho kruhu, dobrý. Je tu nechtěj. Exekutor je na půl.
Vole, jsem se zase sekl. Já říkám nahoru. Blinknu proti opačným směrem. Lamil. Levo nad tebou, Radku. Jo, už je po něm. Petře, posílám ti heal. Kama už je naše, by the way, ne? Jo. Hele, zabíraj. Ano, je to už dávno naše. Tak já už letím na Alfu, jo. A tady mám Persekutora na Alfě. Skáč na Alfu. Letím na toho Persekutora. Jsem překlik takhle. Ty mě tu nechtěj. Ten Persekutor tam furt je, koukám. Jsme overlevel na nich. Jo, to je naše. Už. Stavím se na betu. Executioner to se snaží obletět. Jo, někam se varpnul nějak. Na kamně zatím nikdo. Na Alfě. Pánové, nezapomeňte, Alfě. 2 minuty před gamou, 3, všichni musí přerušit ofenzivní operace, je to jasný. Zní to dobře. A máme je všechny tady na betě. Jo, respektive je tu Kolos, ne, je tu i Leviatan. Ten Leviathan je idiot. Není idiot, on si vybral mě. Ne, vybral si, použil ten tvůj, ten beam na takovou vzdálenost, že to neudělal vůbec nic. Jo, to jo. Ale odstrašovací akce zabrala. Já můžu, jo, dobrý, protěl jsem. Ten Persekutor, jaký má cooldown na ty skoky, pro boha? 30 sekund to vypadá. Jo, skáč, jumpuje pryč. Vypadá ta beta? Blbě, mě tady za chvilku rozmlátěj. Máme proti sobě 2 tanky, tak jako... Ale no, ten Persekutor nám to tady jako zabere, jestli mi tady nebudem vůbec. No, já jsem dole. Tady ten Persekutor, to je strašně, jak rychle to může proskákat. To je přehnaný brutálně. Pánové, proč nejste tady? Vy jsme se několikrát ptali, jestli nás tam potřebujete. Mám tady 4 protivníky. To Radku, odskákej, já už na to kašlu. 15 tezin. A skáču teda base a na betu. Jako snad proti němu vydrží. Já jim skáču na bázu. Pánové, proč? Proč? My jsme vás potřebovali na té betě. Ale to si neřek. Já jsem to říkal celou dobu. A já jsem se několikrát ptal, jestli nás tam chceš. I Radek se ptal. A bylo ticho. Nehájte se. Tak v tom případě nefungoval mikrofon. Že já jsem to dodával opakovaně. Viděli jste tam ty hromady lodí? Jo, a proč jsme se ptali? A nám tady Persekutor zabíral entry point, to mi nám skočila základnu. To je úplně jedno. V té chvíli je to jedno.
Já mám za 50. V téhle chvíli je důležitější udržet tým pohromadě. Vypadá to, že přiskočili na Gamu. Skáču Gamu. Jsou tam tři. Já se dobře vidím podle radaru. Jo, jsou tu tři. Nahoře je exekutor. Já jsem nejich základně. Dobře, Majku, my ti věříme. Upaluju se, ten kolosus by měl odletět z Gamy pryč. Ale protože ten vybuchne úplně. Ty vole, ten skáče tam mrtvá. Ježiš, já jsem si nevšiml toho sráče. Buďte u mě, spolu, mě. Vyberem. Execution dole. Díky za ten štít, ale ten mě nezachrání. Ten je jenom Tauri, heal jsem ti poslal, ale jo, trefil tě, dobrý. Já se zkusím schovat, než to vyprší. Jo, skryju palbu od Leviatana. Au, štípe. Fuj. A pryč odsaď. Bylo tak, co? Jo, bolelo to. Já se healnu na základně. No, tak to jsme snad vyhráli. Tisíc lidí posádky ti, Majku, děkuje. No jo. A tomu, kdo dá ten štít taky. Díky. Jo. Petře, mi vždycky přijde, že ty se strašně bojíš riskovat, jako já je prostě chci harasovat na základně a odvést jejich pozornost. Ty vždycky chceš, abych byl někde jinde zásadně, ty vole. No. Tak. Já se právě tu hru vždycky snažím jako nehrát podle té klasické šablony, jo, protože mi to přijde strašně průhledný a naopak právě třeba když jde o Gamu trojku, tak najednou jim prostě chci pušťovat na základnu a třeba kašlu na ní, jo. Protože většina lidí na to nespolíhá. To je často to, co ti to prohraje, totálně. No, u mě to vždycky opakuje obráceně, jako. Jako tak 80% všech her, co jsme vyhráli díky této strategii. Přesně tak. Tak, já si dám boost, je fungovala první pokus. Já si pamatuju, že jednou to bylo vteřinu. Prostě já s tím superliftem, jak jsem rychlej, tak já jsem teďka, Petře, abys to věděl, já jsem jim skočil na základnu. Za mnou skočil tam Kolosus, tady ten se tam chtěl asi opravit, a Persecutor. V tu chvíli já jsem odskočil zpátky na jejich entry point, který mezi tím ten Persecutor zabral. Kolosus skočil za mnou, já jsem mezi tím zabral ten entry point zpátky na základnu. A potom jsem jim tam rozstřílil dvě baterie a ještě jsem skočil vám pomoct na Gamu. A oni prostě nevěděli vůbec, kam mají dřív jít. Podívejte se na statistiky toho čím, jo? Leva 183. The end. Ano. To je docela dobrá úroveň. Prostě když už dostanete hodnost the end, tak jako to znamená, ne, že ano. Fakt už víc není, no. Já mám takový dotaz, já už jsem to teda zaustal. Jak se na ten výpis dostanu, už asi ne, co? No, asi už ne. Myslím, že to nedá vyvolat. Když tak, tak už ne. Když tak to uvidím v tom videu, no. Jasně, to teďka uvidíš úplně nádherně. Ale celý náš tým měl vysoký capture pointy. Jasně, no. Ano, já jsem měl capture pointy a support. Já jsem rád, že hlavně jsem měl víc než teď Radek, protože já už fakt nevím, co mám víc dělat pro to, abych ho trumfnul. Ale jako no. Fakt nevěřím tomu, že štít nepočítá ty body. To zase podle mě jako tým, jenom že trefíš nepřítela, trošku na ně zvýšíš damage a potom ho někdo ty trošku picne, to taky podle mě nemůže se dávat tolik, jako. Ten štít tam musí z toho se nějak počítat. A nevím. A dává to smysl, jo, aby jako se počítal. Si vem, v každém souboji, že jo, co nezabiju já, tak to umře a já na to mám ten buff. Takže vlastně každý kill, který jsem nedal já, kde jsem fightil, tak by mi měl dát support point. Takže to by odpovídalo nějakému vyššímu číslu, že jo. Jasně, ale mě třeba taky support point nedá jenom to, že vylečím někoho mimo bitvu, jo. Nebo že třeba i v bitvě se mi párkrát stalo, že jsem někoho vím, že supportil několikrát a já myslím, že tam je prostě nějaký cap, jo, že musím třeba vyhýlovat nějaký počet životů, aby mi to jako uznalo ten support point, něco takového. No, to je jedno, nebudem se teďka o tom přijít, jenom pro diváky, kteří na to nekoukají tak často. Právě často se stane, že Radek se svým Centurionem má víc support pointů než já jako čistá support loď, což tě vždycky strašně nakrkne. No.
V každém případě tohle to bylo vítězství, já jsem hlavně rád, že se mi to povedlo nahrát na nějaký rozumný framerate, protože já při točení tohohle videa ještě renderuju záznam ze včerejší party game, takže FPSka jsem měl trošku nižší, ale myslím, že mi to stejně nešlo pod 70, takže to šlo. Tak jo, takže k tomuto videu je to všechno, doufám, že se divákům líbilo, těšíme se na nějaký ten váš feedback v komentářové sekci, no a teď už se zbývá jenom rozloučit, takže mějte se dobře a nazdar. Čau. Zdravím. Naschle.